Jsme tady, protože bylo, jakoby, politici plánují útok, kdy plánují útok přímo na novináře, nebo plánují, oni už ho dlouho dělají, jo, že prostě se snaží ty novináři nějakým způsobem dostat pod kontrolu a strašně jim vadí to, že ti populističní politici prostě, že ukazují na ten jejich populismus a ukazují vlastně na to, jak oni nějakým způsobem se snaží jakoby říkat o nich pravdu a jim to prostě strašně vadí, jo, a teď už to došlo až tak daleko, že jim prostě fakticky vadí celá Česká televize a ta akce je prostě přímým kontrastu toho, že reagujeme prostě na Zemanův projev, zaprvé teda inaugurační, kde se nemohli bránit, nemohli se nikdo bránit, Česká televize sama prostě neubrání, proč se bránit prostě nesmí a potom ještě na jeho slova u pana Soukupa, kdy prostě nabádá všechny, aby vyměnili radu, ale ne proto, že by špatně hospodařil, ale prostě proto, že tam chtějí svoje lidi. A že prostě chceme ty média nezávislí. Tady proto, že mám obavu o politické programy, o vlastně nezávislost České televize, o to, že se tam dozvíme ze všech stran pohled lidí, jednotlivých aktérů v politice, protože tam jsou přímé přenosy z parlamentu, můžeme vidět, jak se jednotliví aktéři na politické scéně chovají, jestli dodržují základní principy demokracie a protože se bojím o další vývoj u nás. Jsem tady, no, protože chci, aby tady byla demokracie. Jsem Martin Vadás, jsem taky předseda FITESu a v platformě Svobodu médiím jsme našli spolupracovníky, kteří se zaobírají tím, aby svoboda médií byla zabezpečena i legislativně. Podařilo se nám v minulém roce dostat návrh zákona do poslanecké sněmovny, ten nebyl projednán, který by zajistil nezávislost podobnou, jako mají například v Německu. Je to takzvaný bavorský model. Mezitím proběhly volby. Mezitím se situace velice přiostřila a média veřejné služby jsou vystavena útokům ze všech možných směrů a často ani nevíme, odkud ten útok je mířen. Musíme se proti tomu postavit a jediný, kdo to může udělat, jsme my, vy, kteří jste tady. Říká se, že jsme rozdělený národ. Jsme prý pražská kavárna proti zbytku země. Jsme chudí proti bohatým, nešťastní proti těm šťastným. Jsme Česko B proti Česku A. Nechali jsme se takhle rozdělit, protože mocným se lépe vládne, když je národ rozdělený. Za dva dny na internetu naše výzva nasbírala 6 000 podpisů. A já vám přečtu, odkud jsou, protože mě překvapilo, že takto neuvažujeme jenom my tady na Václavském náměstí. Čtu namátkou, poslouchejte. Plzeň, obec Dobrá, Petříkov, Praha. Praha, Horní Slavkov, Zlín, Kamenický Šenov, Praha 10, Dolní Bečva, Praha 10, Mikulčice, Skuhrov, Turnov, Vyškov, Zlín, Šenov, Praha 5, Týnec. To není pražská kavárna, přátelé. To je celá země. V celé zemi jsou lidé, kteří chápou, že svobodná média musíme bránit, stejně jako novináře, před mocenským a ekonomickým tlakem, protože kdybychom jim, těm mocným, dovolili nezávislost našich médií vzít, tak už mocné nikdo za nás nebude schopen kontrolovat. A proto vzkažme společně do Turnova, Vyškova, Skuhrova a do Bělé pod Bezjezem. Hej, vy tam! Nejste v tom sami! Nejste v tom sami! Já jsem strávil v poslední době řadu let v zahraničí. Sledoval jsem v přímém přenosu demontáž veřejnoprávní televize a rádia v Polsku. Viděl jsem, jak veřejnoprávní média mizí na Slovensku, v Maďarsku, jak se o ně svádí velký souboj v Rakousku i kdekoliv jinde. Něco podobného se může velmi rychle stát v Česku, pokud se veřejnost neozve.
prostor pro svobodná nezávislá média v této zemi, tím myslím veřejnoprávní i soukromá, se neustále zužuje. I my v ekonomii, v hospodářkách, v respektu, faktuálně, DVTV, jsme pod neustálým atakem. Prosíme vás o vaši podporu, prosíme vás o to, abyste sledovali nejenom ty verbální útoky na tyto instituce, ale také, jak se obsazují rady České televize, rady Českého rozhlasu, abyste sledovali, jací lidé o nich rozhodují a abyste se ozvali na jejich podporu. Bez vás to nedáme. Děkujeme za vaši podporu. Honza Svěrák sepsal 5 vět na obranu České televize. Mně budou dneska večer stačit věty 3. Braňte média veřejné služby. Tak se jmenuje naše petice, pro kterou potřebujeme sehnat 10 000 podpisů, aby se musela projednat v Senátu. Zatím jich máme přes 6 000. A když se podívám kolem sebe a vidím vás, tak je mi jasné, že pokud obrátím trošku to heslo, které tady stojí vedle mě a je tam napsáno ČT nedáme, tak já to trochu obrátím a řeknu, společně to dáme! Děkuju! My to dáme! My to dáme! My to dáme! My to dáme! Proto jsem přišel jako občan, abych vyjádřil svůj postoj, že Českou televizi potřebujeme, potřebujeme proto, abychom měli objektivní informace. Estéba! Babiše! Estéba! Babiše! Estéba! Babiše! Nechcem vládu! Babiše! Nechcem vládu! Babiše! Babiše!